A už se blížíme. Až do srpna je tu Alexander McQueen Exhibition, takže jestli chcete, tak za 17 liber se tam můžete zajít. Wow. A jinak tohle je prostě muzeum, kam by každý měl prejít. A měli pravdu. Chodíte na to. I když vás nezajímá žádná exibice, tak tohle je něco. Tak jsme potkali tady jednu slečnu, která nám poradila kam jít. Se na to, má to 6 levels. Celý muzeum. Ale to asi celý neprojdeme. Pár slov definujících luxury. Tady máte ještě nějaký eventy, kdybyste tu někdo byl v září, v červenci. Mě by třeba zajímalo, co si myslíte vy o tom, co je luxury. Můžete mi to napsat do komentářů, já si to přečtu. Protože o tom poslední době docela hodně čtu, o tom docela hodně debat i na business a fashion a tak. Ale to závěrečná otázka, what is your luxury, mi přijde docela taková k věci. Takže kdybyste chtěli, to napište. A my jdeme dál. Chceme do fashion, photography. Tady to je taky zajímavý. South Asia. Tak kam jdeme? Oh my god, Julia. Juhu. Fashion, tak to nebylo daleko. Tady máte třeba evening dress v roce 1912. Co, vzali byste si to na ples nebo někam večer? Tak barvy docela teď jdou. A třeba tu kabelku bych si vzala i teď. Ale korzet ne, tohle ne. A ty ramena, taky moc ne. Máme letošní jarní trend. Dots. Polka dots. A Julie. Možná jsem žila v roce 1830, protože zbožní high-waisted style. Nevím, zajímá vás to takhle historie mody? A samozřejmě to nesmí chybět obchod. Takže já držím ruce v kapsách, abych nic neutrácela. Tady máte i fashionery. Typy bod, velikosti a všeho. French shoes. Něco připomíná. A tady už jsme v dnešní době. Trošku sculptures a tady mají sketchujou. Teď si připadám jako zpátky v Římě, ve Vatikánu a ve Florencii. Tak Julia mě prý opouští. Jde nakupovat. Je ten žurnál úplně drsnej, tam si píšete vždycky, ano, napište si své nejtajnější sny, jaký máte plány. Všechno potřebujeme. To je Alexander McQueen. We should buy the book. Musím si koupit tu knížku. Hrozně lehká totiž. Má asi jenom tak 10 kilo. Tak jsme podlehli. A hádejte čemu?
pro mě zná takový. Samozřejmě malým sešitkům. Alexander McQueen Designs. And now? This way. Takovýhle boxy mám doma na moje doplňky a tak. Třeba jsou cený. Koukněte, jak jsou malí ty lidi. Tak si představte, jak je velká ta socha. A jsme do Photography Gallery, kdy oni v roce 1852 začali sbírat fotky a teď z toho mají galerii. Tak jdeme najít nějaký zajímavý fotky, které vám ukážu. Nesklenice. What is that? Smart girl. Or maybe we can look at the eggs. Tak a jsme venku v zahradách. A ještě z druhé strany. A jdeme do Natural History Museum. A potom se nechte překvapit, kam ještě. A jdeme trošku souznít s přírodou. Protože tady všude píšou I'm on the Earth side. Or Nature side. Víte? Od začátku věků. Ale my jdeme do Green Zone, kde mají být dinosauři a ta budova nebo ta hala by měla být hrozně hezká, podle fotky na Google. A jenom vsuvka, jak veliký to mohlo být v minulosti. A jsme tady, to je ta hala. A připomíná mi to film Noc v muzeu s dinosaurem uprostřed. Darwin. A ještě teda zvenčí. Určitě se sem zajděte. Je. A jdeme někam na jídlo. Cestou k Hyde Park, na Kensington Palace a směrem na Notting Hill, protože znovu chceme na Portobello Road. A menší procházka po Kensington, který naprosto zbožňujeme. A pořád se divíme, že to je so white. Tak jsme se rozhodli, že nebudeme jíst v restauraci a vezmeme si to ven, když je hezky. Takže takeaway Wagamama, Happy Faces a Kensington Gardens. A krásně. Teplo. A can't wait. Tohleto místo na mě kouká pořád na Instagramu. Tak tady to určitě znáte už. Všichni. Tak to Portobello Road Market. A asi tak o 85% mých lidí. Thank you.
Tak, už jsme tu a Julie si je koupit něco na památku. Prýle. Já nejdu nic kupovat. Nesmím. A ještě možná taška k brýlí. A jdeme. Zase zpátky. A už jsme na Oxford Street, pěkně se stylem. A směr opět Soho. Nikdy není dosti Soho. Poslední procházky před odjezdem, hodinka nás čeká už jenom. A jsme docela uchozený, dneska máme 23 000 kroků. Přes 18 km, to je docela jde. Koukejte. Sejdí zleva. No. So, no, takže... Přijdeme ještě na Icu, protože to je asi Julie poslední čas volný, je veď. A večeře do autobusu. Yeah! Let's go! Ahoj, jsem zpátky z Cheltenhamu, omlouvám se, vybral jsem mi foťák, nějak to dneska nevydržel. Takže už jsem tady, rychle jsem to hodila na nabíječku. A je už asi 1:45. Ne, 1:30. A šli jsme domů, Julie šla pěšky bez bot, protože už jsme skoro celý den na nohách, ve 3 ráno jsem stávala vlastně včera. A musím říct, že to stálo za to ten Londýn. Že jsme toho viděli hodně, hodně jsme toho prošli a prostě byla sranda hrozná. A moc vám doporučuju ty místa, ta všechna muzea byla zadarmo a měli jsme štěstí na ty exibice, takže to bylo úžasný. Prostě Londýn je Londýn. A v pondělí zase za 2 dny. Ale to zase bude úplně z jiného soudku. Ale ve 2 snad půjdu spát a padnu. Takže doufám, že se vám vlog líbil. Přemýšlela jsem, že bych udělala i 2, uvidím, jak to bude dlouhý. Snad to nebude zase tak dlouhý, že by vás to nudilo a tady to snad vidíte. A přeju vám hezký ráno, mě dobrou noc, nebo kdykoliv to sledujete, tenhle vlog. A mějte se, čauky.